výhra proti mistrovi oproti obhájci titulu se počítá. No tak ono to není jenom o tom, že Slávie byla mistrem a že je nutný mít určitý respekt k té jejich kvalitě, ale taky o tom, že nám tady jakési statistiky byly podsouvány a že už jsme Slávii doma neporazili asi 7 let a tak to potvrzuje tu sedmičku, že po 7 letech jako se to mění. Po 7 letech se říkalo, že se mění krev a Standa Griga říkal, že se mají měnit manželky po 7 letech. Tím se řídíte? Ne. Já jsem dlouholetý jako manžel.